Tady Suzan, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to unboxing. Bude snad krátký a malý, protože tu mám jenom dva balíčky, ale jeden z toho je zase docela výživný. Každopádně nemusíte se bát, že z toho bude půlhodinové video, protože v té velké krabici nemám žádný pakl nových knih, které bych vám tady ukazovala, ale je v tom práce, takže žádná zábava. Jako první věc tu mám ovšem knihu, kterou jsem vyhrála, a vyhrála jsem ji u Marky na blogu při příležitosti vlastně výročí, prvního výročí jejího blogu. Já vám dolů dám odkaz, protože její blog je skvělý a hlavně její videa jsou úžasná, takže mi to udělalo obrovskou radost a já se teď konečně tady s váma můžu podívat. Ano. A vyhrála jsem léto na druhý pokus od Morgan Madsen, což je Young Adult Contemporary. A teď koukám, že mi z toho něco vtipně vypadlo, výborně, i to se stává. A já se na tuhle knížku strašně těším, protože já jsem od autorky četla Amy Erger Na cestě a to se mi líbilo strašně moc. Tahle knížka nemá tak dobrý recenze, ale pořád je to stejná autorka, která podle mě skvěle píše. A navíc to má teda takovou krásnou vyletněnou obálku a venku svítí sluníčko, což mi komplikuje natáčení tohohle toho videa, ale jinak už má člověk lepší náladu. Tak já se do ty podívat, co mi tady spadlo. Tak, ano. Dostala jsem nějaké nějaké záložky k tomu, které se tady na mě vyřítily. A pokud se nemýlím, tak obálce ještě něco je. Jo, je. A je tam teda placka, která patří ke knize Čistý, což je dystopie. A to oko je teda docela děsivé. Takže ještě jednou, Marky, moc děkuju. Udělalo mi to obrovskou radost tahle výhra. A pak tu mám teda balíček čistě pracovní. A já jsem nikdy takovýhle balík jako nedostala, takže se tady teď pokusím do něj vloupat. No a jo, teď já bych vám to třeba mohla ukázat. Tohle je jako docela výborný, protože vy nevidíte to, co vidím já a... Tam jsou prostě tyhle ty vycpávkový prostě blbosti a já teď nevím, jak to z toho dostat. Tak já v tom nějak zalovím. Nahoře je teda originální kniha. Jak říkám, je to práce, takže... je to teda knížka, kterou budu redigovat. A je to humoristický román od Žila Legardiniera. Opravdu se nebudu pokoušet vyslovit ten francouzský název. Český název zatím nemáme, pracujeme s tím, že se to jmenuje... teď už to vyjde, ale ten název jako není konečný. Čeká se, až si to přečtu já a něco navrhnu, anebo až někdo, kdo to umí líp než já, ho osvítí a řekne si, jo, tohle je prostě ten název, který tomu perfektně sedí a tak se to bude jmenovat. Takže tady vidíte ten originální knihu, typický pro Legardiniery knihy v originále jsou všechny, že mají motiv kocoura, nebo... Já myslím, že v té knižce je to... A nevím, teď někdy je to kočka, někdy je to kocor, prostě tohohle toho zvířátka. No a já se teda jdu pokusit to vylovit, protože jsem teda takový jako docela najvaný a teď vám to jako doufám, že to uvidíte, prostě jak mi ten bordel z toho jako padá, jo. A navíc ono mi to ještě jako, no, jako výborně zapadalo do toho rukopisu. Jo. Je to ještě nikdy neposlali právě s těmahle těma vycpávkovýma těma blbostma, takže to teď mám úplně všude. Já se to tady pokusím nějak vyndat z toho. Takže jo, ještě jedna pryční. A teda takhle vypadá rukopis na první čtení. Z tohohle toho časem snad vznikne čitelná knížka, která se vám bude líbit. Já se to tady zase zpátky vrátím. Takhle vidíte rukopis. A říkala jsem, že tohle video bude krátké a stručné, protože tady toho moc nemám.
Já si to tady teď teda takhle nějak sesumíruju, abych vám to mohla ukázat. Teď mi to zase všechno krásně padá. Takže takhle vidíte jeden rukopis, jeden originál, jedna vyhraná knížka, na tom ležejí záložky a placka, což vy asi nevidíte. A to je teda všechno, co jsem měla ve svých balíčcích, plus hromadu prostě tohodle toho bordelu, se kterým se tady očividně můžu dělat nějaký zimní speciální efekty ve videu. Mám to opravdu všude, ale já se naštěstí jako chystám za chvíli jít uklízet, takže to vezmu aspoň z jedné vody na čisto. To teda bylo ode mě všechno, doufám, že jste si tohle zvláštní video užili a mějte se krásně a zase se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!